pátý díl Giant League Grand Prix Cube a vítězství tentokrát pro Martina Boubala, který nazbíral 18 bodů. Martine, za začátku to vypadalo všelijak, ty body, ty si to tam bral, hodně ti to ujíždělo, nakonec si se dostal jakoby do tempa. Co kluci dneska? Já jsem strašně rád, že se podařilo Oldovi dostat na bednu a od nás jeli... Olda byl třetí. Olda Novotný byl třetí a všichni od nás jeli výborně. Vlastně Matouš tam sebral několik prémií, takže úplně super. Škoda toho páru, je mi fakt líto všech, jako kdo tady lehne. Příští týden ve středu? Asi. Mimořádně ve středu. Asi nebudu. Dobře. Díky práci nebudu. Takže díky. Já taky děkuju.